Pobertův plánek je jedinečný magický předmět a také jedna z mála věcí, která Harrymu zůstala po druhé kouzelnické válce. Zajímá vás, co všechno plánek umí a neumí, jak byl vytvořen, nebo jak k němu zjistili Fred a George heslo? To všechno zjistíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Pobertův plánek vytvořili pánové Náměsíčník, Červíček, Tichošlápek a Dvanácterák. Nejedná se samozřejmě o nikoho jiného než o Poberty, tedy Remuse Lupina, Petra Pettigrewa, Siriuse Blacka a Jamese Pottera. Tvorba mapky začala ve druhém bradavickém ročníku Pobertu v roce 1974 a skončila někdy mezi lety 1975 až 1978. Mapka Bradavického hradu byla vytvořena díky pokročilému kouzlu Homunculus, které zobrazovalo pohyby všech osob v mapce. Kromě toho dokázala mapka ještě urážet hlavního nepřítele Pobertu, Severuse Snape'a. Pokračujte. A žádají ho, aby nestrkal svůj dlouhý nos do cizích záležitostí. Cože vytrzí, malý... Profesore. Pobertové dokázali bradavické pozemky zmapovat především díky tomu, že se stali zvěromágy a dokázali tak v noci cestovat po pozemcích nepozorování. Na prozkoumání téměř všech zákoutí hradu jim pak posloužil Jamesův neviditelný plášť. Pobertův plánek pak sami jeho tvůrci využívali poměrně hojně. Byl jim ale zabaven Argusem Filchem. Je možné, že se o něm bradavický školník dozvěděl díky Snapeovi, který se snažil své protivníky přistihnout při dělání čehokoliv špatného. Mapka s bradavicemi tak skončila ve Filchově kabinetu, odkud se nedostala až do roku, kdy do svého prvního ročníku nastoupili Fred a George. Ty se chystal Filch potrestat za hnojůvku, kterou odpálili. Ve školníkově kanceláři si ale všimli zásuvky s nápisem zabavené a vysoce nebezpečné. George tak odpálil další hnojůvku a Fred využil chaosu a ze zásuvky vzal mapku. Ta ale byla prázdná a dvojčata tak musela přijít na to, co skrývá. Při jejich pokusech jim mapka začala lehce pomáhat a sem tam se na ní něco objevilo. Díky tomu, že Pobertův plánek vytušil to, co s ní mají Fred a George v plánu, jim tak napovídal a Fredovi a Georgeovi se nakonec podařilo uhodnout heslo k jeho odhalení. Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Dvojčatům mapka pomohla v provedení spousty jejich kousků, ale v Harryho třetím ročníku se rozhodli, že ji právě tomuto kouzelníkovi předají. Harry totiž neměl od strýčka a tety povolení, aby mohl do prasinek a Pobertův plánek bylo přesně to, co potřeboval. Harry tak ve třetím ročníku využíval skrytou cestu, která vedla od sochy čarodejnice s jedním okem až do medového ráje v prasinkách. Snape ale Harryho chytil při používání mapky a zkoušel, co kus pergamenu skrývá. Remus Lupin ale svůj výtvor poznal, mapku si vzal k sobě a byl překvapen, že Harry ví, jak se používá. Díky této události také Lupin zjistil, že je Petr Pettigrew ještě naživu a byl schopen přispěchat do chroptící chýše za Siriusem a Harrym, Ronem a Hermionou. Poté, co Severus po bradavicích rozšířil, že Lupin je vlkodlak, se Remus rozhodl odstoupit z pozice učitele obrany proti černé magii a plánek Harry mu vrátil. Neplecha ukončena. Ve čtvrtém roce se pak Pobertův plánek Harrymu hodil při cestě do koupelny prefektů. Cestou zpět byl ale málem chycen Severusem Snapem. Harry ho zachránil Barty Skrk mladší, který se vydával za Alastora Moodyho. Harry falešnému Moodymu řekl, že si myslí, že Barty Skrk starší byl ve Snapově kanceláři. Tady narážíme na nedokonalost mapky, protože nedokázala odlišovat kouzelníky se stejným jménem. Skrk převlečený za Moodyho si tak od Harryho mapku vzal a z věci, která málem zkazila celý plán Lorda Voldemorta, se stala šikovná pomůcka. Pokud chcete vyhrát jinou šikovnou pomůcku, a to termohrnek s Pobertovým plánkem, tak napište do komentáře slovo prefekt. Jestli chcete, aby k vám případná výhra dorazila co nejdřív, tak slovo zadejte i na kalendář 2021.perlavlahvi.cz. Pobertův plánek se dostal po znovu zrození Lorda Voldemorta zpět k Harrymu, který ho pak hojně využíval při schůzkách Brumbálovy armády. Jelikož byla tato organizace proti výnosům ministerstva, tak si museli všichni členové dávat pozor, aby je nechytila Dolores Umbridgeová a její vyšetřovatelský sbor. Harry tak spolu s Nigelem Wolpertem hlídal, aby studenti dorazili v bezpečí do svých kolejních místností. Expelliarmus. Harryho šestý rok se nesl v duchu sledování toho, co Draco Malfoy provádí a Harry ho tak často sledoval na plánku. Nespočetněkrát pak viděl tečku s jeho jménem zmizet z mapky, což byla další nedokonalost, o které si něco povíme později v tomto videu. V sedmé knížce Harry nebyl v sedmém ročníku v Bradavicích, ale hledal v Itálii Lorda Voldemorta spolu s Ronem a Hermionou. Často se ale díval na Pobertův plánek, kde kontrolovali jestli Ginny v rámci možností v pořádku. To nám kromě toho, jak moc Harrymu na Ginny záleželo, napovídá i to, že plánek funguje i na větší vzdálenost od Bradavic, nebo možná i na vzdálenosti vůbec nezáleží a mapka funguje kdekoliv.
Harry naposledy Pobertův plánek použil při bitvě o Bradavice, kde se na něm pokoušel najít Rona a Hermionu, které ale nemohl vidět, protože se oba vydali pro Baziliškovy zuby do tajemné komnaty. Deník Toma Redla se zničil Baziliškovým zubem. A my asi víme, kde bychom ho mohli najít. Tak jo. Pobertův plánek normálně vypadá jako obyčejný kus pergamenu. Bradavice se objeví až v moment, kdy kouzelník poklepe hůlkou na pergamen a pronese větu: slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Znovu ukrýt mapu pak jde pronesením slov neplecha ukončena. To, že Pobertův plánek umí zobrazovat všechny kouzelníky a duchy, víme. Zobrazit dokáže i zvěromágy, kteří jsou ve své zvířecí formě. To je pravděpodobně díky tomu, že sami jeho tvůrci zvěromágy byli. Stejně tak i mapa zobrazuje správné informace o kouzelnících, kteří používají mnoholičný lektvar nebo neviditelný plášť. Mezi další schopnosti plánku patří i zobrazení hesel, která jsou potřeba ke vstupu do tajných chodeb. Když ta kouzelník používající mapu přijde poblíž ke vstupu do tajné chodby, tak se na mapě objeví bublinka, která kouzelníkovi prozradí, co má říct. Plánek je také vybaven schopností urážet Severuse Snape, kdyby se pokusil odhalit tajemství prázdného pergamenu a nevěděl heslo. Z Bradavic vede 7 tajných chodeb. Doporučovali bychom ti tuhle chodbu jednooký čarodějnice. Zavede tě do sklepa medovýho ráje. Pobertův plánek ale také řadu věcí neumí. Nezobrazuje chrobnící chýši, do které vede tajná chodba od vrby mlátičky. Také na ní nenajdeme tajemnou komnatu. Buď o ní Pobertové nevěděli, což je velice pravděpodobné, nebo je nezakreslitelná. S největší pravděpodobností ale platí obě možnosti. Další místo, které na mapě není, je komnata nejvyšší potřeby, protože je nezakreslitelná. Plánek také zobrazuje jen jméno a příjmení kouzelníka, takže nemůžeme rozlišit mezi například Bartym Skrkem starším a mladším. Longbottome, pomozte Potterovi uložit ty knihy. Pokud se vám video zatím líbilo a nechcete přijít o další, tak budu rád, když dáte odběr a přihodíte like. Než ukončíte neplechu tlačítkem odebírat, si můžeme poslechnout pár zajímavostí. Podle J.K. Rowlingové Harry Pobertův plánek nikomu ze svých dětí nepředal, ale James Sirius ho prý Harry mu ukradl. Když se řadíme Poberty opačně, než jsou na plánku, tak budou v pořadí, ve kterém zemřeli. Dvanácterák neboli James Potter, Tichošlápek neboli Sirius Black, Červíček neboli Peter Pettigrew a Náměsíčník neboli Remus Lupin. V knížkách je několikrát zmíněno, že Bradavice jsou nezakreslitelné a přesto Pobertové vytvořili mapu, na které se nacházejí. Pravděpodobně je to ale z důvodu, že u nezakreslitelných míst sice nemůžete někam zapsat jejich polohu, ale můžete nakreslit jejich vnitřní podobu, což je i příklad Pobertova plánku. Pitomost, říkáš? To je tajemství našeho úspěchu. Je nám líto ti ho dát, věř mi. Řekli jsme si ale, že ho potřebuješ víc.